Někomu musí hodně vadit, co tady budujeme. Od někud vyhrabali takovýhle cosi a pohodili to do areálu. Úsvit je příběh Heleny, která společně se svým mužem staví město Svit v roce 1937 a najde uprostřed fabriky mrtvé novorozeně. Papi tu dozrý si řekl, co to je. Ono má to a i ono. Mě hrozně překvapilo, že už v té době lidé řešili věci, které dnes stále se o nich dostatečně nehovorí. Říká se tomu hermafroditismus. Potřebovali jsme vytvořit takový tatranský western. Ulice prašné, rozestavěné baráky. Vaše dieťa sa narodí do bezpečnejšieho sveta. Prišlo mi to hrozne zaujímavé miesto, kde sa dá rozohrať nejaká temná detektívka. Čo je to za ľudí? Druhý oddelení hlavního štábu kontrašpionáž. Pro mňa bol úsvit zásadní, že to je film s opravdu zajímavou ženskou. Naše Helena má spoustu věcí, které môžu být pro spoustu lidí iritující a to se mi na tom líbilo, že nevykreslujeme hrdinku. Co se stalo? Dostali jsme skupinu, která robila sabotáž na vašu fabriku. Já jsem si Helenu velmi oblíbila. Celou dobu to chtěl na komunisty schodit, měl k tomu složku v kufru. Rozhodně jsem v ní nechala hodně energie. Je pravda, co se říká? Co se říká? No tak všelicos. Čůzy jsou vždycky zábavný hra. A tahle čůza mě bavila velmi. Od chvíle, kdy jste přijeli až po vypátrání, kolik uběhlo? Den? Myslím si, že v té době samozřejmě už byly emancipované ženy. To, že se o nich doteraz nehovorí, je troška naša hamba. Děká Alojzovým informáciám, na věděli, po kom máme jíst. Děkujeme. Ve 30. letech jako nosit modrou barvu jako těhotná žena nebylo úplně jako tradiční. Ještě řekni, že to děláš pro naše dítě a pobliju se. Těhotenský příchod jsem začala nosit ještě před natáčením. Abych si na něj zvykla a bylo mi přirozený. Lidi si normálně mysleli, že jsem těhotná. Párkrát jsem si vystřelila z nějakých kamarádů. To prostě vybízelo.